Ahoj, jsme na trati v Brně. Představím vám okruh mistrovského závodu, který se jede v neděli. Segra potom pojede XCE, které se jede v sobotu. Takže pojďme na to. Bez druhé. No vidíš. A můžeš jít do cirkusu. Je to tady zádlevný hodně, ale taky hodně zvádne. Bodě, který pojedeme ještě jednou, z kterého následují sekce Twins. To vlastně dvě stopy vedle sebe.